Jako děcka jsou zákeřný, všechny reakce na jumpscary, co dělám ve videích, tak jako nejsou fake. Já jsem fakt posera. Rozbil z kůžičce nos, to znělo. Ježiši, k sekře chodí kámoši, kámošky, ptají se na mě, chtěli vidět můj pokoj, chtěli vidět button, já nevím, když mě někdo potká v obchodáku na záchodě a chce fotku na záchodech, tak jako říkám, hej kámo, tak pojď aspoň na chodbu se vyfotit, nebo se fotit tady u pisoáru prostě, jo. Fotka na pisoáru, jak je tam v pozadí ten týpek s tím vytaženým šlagem. Takže Segru znají. Vím, že hodně po tom, co jsem udělal to video na Bad Parenting, což je hra, ve který jakože tam je nějaký domácí násilí, tak mě hodně lidí psalo, že se jim tohle bohužel děje v osobním životě. A myslím si, že to video i hodně lidem pomohlo, aby třeba to nějak řešili.